zaměstnanci si pořád platíte víc než vlodníků. A to mě přijde úplně spravedlivé. Ne, že by se mi celečně nelíbili, ale kluci je prostě, kluci do toho dávají všechno, bolí to. A já doufám, že ještě více budete přičet, ještě více budete kuprovat. Pojďme se podívat na červený rok. Něco je Milan Sous. Je mu 19 let. Nastupuje, samozřejmě chodil Time of Horonin. Na svém kontě má 6 zápasů. Z toho 3x vítězil. Dvakrát remizoval, takže pouze jedinou prohru. Červený rok. Thank you.
číslo 3, zápas velmi tvrdý až do konce. Počkáme si na rozhodnutí okolních.